Jedinec Media uvádí druhý díl ságy Sasín Asasín. Kérku na veverku. Sasín byl syn Nasosaje a Karmantry, kteří se od chvíle jeho početí vlekle a zdlouhavě soudili o jeho odsudství. Matka též byla nejistá, tedy se na ně Sasín vysral a šel si za svým a nechal se, aby poznal svět v dalekém Egyptě zaměstnat, co by nájemný vrah iluzí. A nyní si pověsme další příběh této vypečené dvojice Sasína a Mouka. Já jsem si souš nad hrobem, ale ne nad svém, ale na multihrobem Sasínových externích klientů. Tak. Jako starý kmet vám mohu povědět, se veršuje, rýmuje přímo, že do života i do jejich příběhu vstoupila. Nechme se připravit. Nemáme co se připravit. Nechme se překvapit, milišáci. Zvlášť mi starý vyplýchaný. Když už nám vršou jen klouby, tak se aspoň připaseme na vrcu někoho jinýho. I když Sasínovy podrážky, ty jeho asasínské sandále ve tmě nevrzají. Jen co se Sasín vrátil domů, Mourek z koupelny se ozýval, ale to nechme na později, to jsou starosti, to jsou rodinné záležitosti. Asasín se převlíkl do něčeho pohodlného, aby se doma cítil jako doma. Podíval se, co zbylo Mourkovi v misce. A trošku začal relaxovat svými oblíbenými vzpomínkami. Jak to vlastně proběhl dnešní den? Sasínův? Jo, vzpomněl si, jak byl povolán k uhlazení konfliktu dvou znepřátelných gangů, který se v egyptském marketu za tajného obchodu s mumiema schované v akčním balení sardinek pokoušeli mezi sebou získat moc nad daným hypermarketem. A tu ji uviděl, tu si ji všiml, jak tam nešťastná mezi plameny rozsypala svůj nákup. Probudilo se v něm srdce rytíře. Ale Mourku chtěl to víc odstat tam, hele. A jak vzpomínal dále, nemohl jí tam nechat s tím vyvaleným nákupem, tedy pomáhal jí sbírat rozsypanou zeleninu a bio ovoce z marketu. Mourku, příště to mít souhle. A když vše pozbírali, tak si všiml, že opodál se válel nesebraný kousek. Protože byl znalý a školený, nebyl si hned jistý, jestli je to lilek nebo kapusta. Jo? Ale podle reakcí svého těla, kterého se často ptal, mu došlo, že to je. A taky se následně zeptal: Madam, nechybí vám tato cuketa? A dívka jen zvedla svůj zrak, od kterého nemohl Sasín odtrhnout oči. A řekla jen: Hehehe, mladíku, tohle a moje, to si strč někam. Sasín
to nechápal. Nerozuměl ženám. Patrně nechtěla Sosínovi přidávat komplikace. Tedy mu vzala taštičku, kterou si vzal jako zpropitné od svých externích klientů, které doprovodil do hotelu Oného břehu. Morku, ale ten česneku, ten je tam fajn, jo, to je dobrý, ale s tím česnekem. A i s tou taštičkou zmizela v lese. V lese mrtvých těl zlobivých gangů. Morku, co tam dělá ta čeho paprička? Teď abych si zase sehnal dětský zásev do večera. Co říkáš? Hele, já už ti dneska peru naposled. A ani vařit nebudu, jsi tak nevděčnej. Najdi si konečně nějakou babu. No vzem, Morku, já budu radši spát, ale já se teď to mohu dohadovat. A mezi tím, co Sosín spinkal, nevěděl náhle, jestli to, co se děje po probuzení, se mu jen nezdá. Po návštěvě rodinné kaple zaslechl zvláštní zvuk, který mu připomínal, co si tajemného, nepoznaného a možná i trošku obávaného, ale v chtěném očekávání neznámého, to jsem říkal už, ne, co jsem ještě neříkal. Ne, to je jedno, tak to už mi poradí nějaký populární interpret. Přišel až do přijímacího sálu a tam uviděl. Co tam uviděl? Sosíne, co tam vidíš? Co tady děláš? Proč mlžíš? Promluv. Sosín se snažil zvetřelce dostat klovnou odpověď. Ha, ha, ha. A jak se mu to podařilo? Ha, dobře, tak o tom si povíme. Sapra. Morku, to provencálský koření, ale to si dožitáme potom. Rozloučili se titulky, nebudem soutit, ne. Morku, co tam máš tady dobrýho? Honem, jsem s ním, Morku.